Stibůrek Výtahy SRO, to je ryze česká společnost, patřící mezi špičky v projektování, montážích, rekonstrukcích a servisu výtahů. Dobrý den, jmenuji se Antonín Stibůrek a jsem jednatelem společnosti Stibůrek Výtahy. Podnikání jsem zahájil v roce 1991 a následně v roce 2003 jsem založil společnost s ručením omezeným. V současné době pro nás pracuje 45 zaměstnanců, máme v servisu 800 výtahů a současně stavíme nové výtahy. Za rok postavíme zhruba 60-80 nových výtahů a naší specializací jsou výměny a rekonstrukce starších výtahů. Pro příklad si ukažme tento panelový dům na běžném pražském sídlišti. Původně lidem sloužil 40 let starý výtah v drátěné šachtě, jakých je v metropoli nepočítaně. Kabina byla bez bezpečnostních dveří. Výtah kvůli tomu nevyhovoval novým předpisům, nehledě na velkou spotřebu elektřiny a také hlučnost. Nyní na jeho místě stojí výtah zcela nový. Nový výtah je osazen dveřmi s bezpečnostní uzávěrkou, které splňují veškeré požadavky norem. Lidé se tak už nemusí bát vážných úrazů, například ze spříčených jízdních kol, což se u kabiny bez vnitřních dveří čas od času bohužel stávalo. A navíc obyvatele domu velmi oceňují, že nový výtah je výrazně větší. Kabina nového výtahu se oproti původní zvětšila cirka 15 cm na hloubku a cirka 10 cm na šířku. Příslušně tomu se zvětšila i nosnost kabiny. Doslova prokoukl i vzhled kabiny, nyní prostor září moderností. Design stropu je volitelný ze 4 možností, barvy stěn pak dokonce ze stovek kombinací. Kabina je nehořlavá, její povrch je extrémně odolný proti poškrábání a podlaha tak ta je antiskluzová. Nerezové busové dveře se sami otevírají, přičemž ve výtahu nezabírají skoro žádné místo. I osvětlení doznalo velkých změn. Osvětlení kabiny je pomocí LED diodových zářivek, které mají oproti původním sníženou spotřebu na pouhých 8 W. A jak to vypadá s pohonem výtahu? Staré výtahy byly zlým snem všech nájemníků. Poruchovost, energetická náročnost a hluk znepříjemňovaly život obyvatelům zejména vyšších pater. Původní stroj starého výtahu TOV 250 byl nahrazen bezpřevodovým strojem s výrazně vyšší účinností, tudíž nižší spotřebou elektrické energie. Rovněž je velmi tichý a do kabiny se nepřenáší žádné rázy při jízdě ani zastavování kabiny. Výtah má zvýšenou rychlost z původních 0,63 m za sekundu na nově metr za sekundu. Tento nový a moderní bezpřevodový stroj, přestože nyní dokáže uvést více lidí, má jen třetinovou spotřebu elektřiny oproti starému motoru. Velmi žádané jsou v posledních letech dveře s automatickým otevíráním. Šetří čas a ruce všech, kteří pravidelně a ve velkém nakupují. Mají malé děti, převáží z bytu na ulici jízdní kolo, či se na stará kolena hůře pohybují. Hlavní výhodou automatických dveří je snadná manipulace s nákladem při nakládání. Postačí stisknutí tlačítka, dveře se sami otevřou a je možno do kabiny nastupovat, nakládat kočárky a jiné předměty. Výtah je navíc vybaven tlačítkem, které po stisknutí zablokuje na určitý čas funkci zavírání dveří a umožní tak bezproblémové naložení nákladů. Ještě vyššího komfortu lze dosáhnout ve věžových domech, které někdy mají výtahy hned 2. Jeden větší, častokrát používaný jako nákladní, a druhý menší, čistě osobní. Výtahy jsou zapojeny v systému řízení duplex, to znamená, že vždy přijede ten výtah, který je blíž požadované stanici. Přináší to velké úspory elektrické energie a současně snižuje to opotřebení celých výtahů. Toto je dvojice výtahů ve společné šachtě. Tento výtah je zavěšen klasickým způsobem, to znamená na jedné straně LAN je kabina, na druhé straně LAN je protiváha. Tento výtah je zavěšen 2:1. Znamená to, že na kabině i na protiváze je kladka a je to uděláno z toho důvodu, aby výtah mohl mít menší motor, to znamená, že i menší spotřebu a proto lidé ušetří až polovinu elektrické energie proti klasickému zavěšení. Používá se to pouze u velkých výtahů. Na kvalitní používané materiály a vysoce spolehlivou elektroniku jsou zaměstnanci firmy Stibůrek Výtahy náležitě pyšní. Jako jedni z mála na trhu mají vlastní vývojové pracoviště, kde vymýšlejí rozvaděče. Tyto složité komponenty lze přirovnat k mozku celého výtahu. Před sebou máme řídící systém výtahu. Je to vlastně celý rozvaděč, který má řídící desku, výkonovou část, což je měnič, a spínací část, což jsou stykače. Zatímco dříve byly v rozvaděčích relátka, které byly náchylné k poruchám,
tak u nás, lépe řečeno, naše rozvaděče jsou na bázi čistě elektronické. Ve firmě odborníci rozvaděče nejen vymýšlejí a programují, ale také fyzicky vyrábějí. Firma je dokonce prodává dalším 5 výtahářským společnostem v Česku. V dnešní době je samozřejmostí použití takzvaného frekvenčního měniče. Tato japonská technologie umožňuje zcela klidný průběh jízdy a velice přesné zastavení na milimetry. Vzhledem k tomu, že veškerá elektronika mimo frekvenčního měniče je výrobkem naší společnosti, dáváme zákazníkům 10 let záruku na veškeré elektronické komponenty. Pokud by však k poruše přeci jen došlo, spojí se výtah díky svému počítačovému programu sám s dispečinkem společnosti. Přes mobilní síť pošle data technikovi, který tak může odstranit závadu dříve, než si ji někdy všimnou sami nájemníci domu. Ten systém v podstatě je online 24 hodin denně spojen s naším řídícím střediskem, takže dispečer je informovaný, jestli na jaký konkrétní adrese je nebo není problém. A právě skvělý servis, jeho rychlost a operativnost v používání moderní elektroniky a motorů, důraz na kvalitu a v neposlední řadě pozitivní přístup k zákazníkovi, to vše rozhoduje o tom, že firma Ctibůrek Výtahy je pro váš výtah tou nejlepší možnou volbou.